Závodit na horském kole jsem začala ve svých 7 letech. K tomu mě přivedl můj taťka, který mě od malička velmi podporuje. První zkušenost jsem získala v seriálu Kolo pro život. A postupně jsem se začala umisťovat i na stupních vítězů. Začínala jsem v týmu Bike 3000 a poté jsem přestoupila do Sokola Veltěž, který se teď jmenuje Adastra Cycling Team pod vedením Pavla Mišoně. Od svých 9 let jsem hrála 5 let basketbal a dostali jsme se až na mistrovství republiky. Ve 14 letech jsem se musela rozhodnout pro jeden sport a vyhrála to cyklistika. Kromě horského kola se také věnuji silniční cyklistice a cyklokrosu. K mým největším úspěchům patří třetí místo na mistrovství Evropy a titul mistryně republiky. Tento víkend mě čeká mistrovství Evropy v Brně a věřím, že k lepšímu výsledku mi pomůže jménové kolo od sponzora Jaroslava Hoška.